Dobrý večer, já vás vítám u dalšího webináře iSetos, moje jméno je Honza Březina a vítejte, vítejte, vítejte. Jak vidíte, naše dnešní téma je, jak používat diktování na Apple zařízeních, protože všichni máme Apple rádi, děkujeme tímto iSetosu za to, že tuhle bohulibou aktivitu podporuje a že může vznikat tenhle ten úžasný archiv znalostí, je neuvěřitelný, že jsme začali před čtyřma rokama, takže tady vidíte čtyři roky práce, který díky se to vznikaly. A naše dnešní téma si myslím, že je strašně zajímavý, protože diktování na všech Apple zařízeních funguje skvěle, funguje v češtině, funguje mnohem líp, než většina uživatelů očekává, aspoň z mojí osobní zkušenosti. Takže pojďme si říct, co je k tomu potřeba, jak to používat, jaký jsou limity a říct si pár fíglů, který by mohli zlepšit váš zážitek z diktování. Musím říct, že já jsem se naučil diktovat v okamžiku, kdy jsem si pořídil první Apple Watch. Jo, tohle už je třetí generace, ale s tou první generací Apple Watch vznikla ta nutkavá potřeba diktovat. Macy a iPady uměly diktování dávno předtím, ale byl jsem takový ten klasický zpátečník, který byl línej vystoupit ze své komfortní zóny a naučit se a, pracovat s těma a trošičku jinak, takže jsem to jako bušil do klávesnice, i když to nebylo úplně potřeba a říkal jsem si, že to diktování asi jako v zásadě nepotřebuju. V okamžiku, kdy jsem si pořídil Apple Watch, a, tak tam ta klávesnice není, tam musíte diktovat a najednou, pokud se jako donutíte nebo něco vás donutí k tomu diktovat, a, tak zjistíte jednak, že je to neuvěřitelně spolehlivý, mnohem víc, než byste čekali, a, a za druhý, že je to mnohem komfortnější, než byste čekali. Diktování nemusí psychologicky vyhovovat úplně každému, pokud jste zvyklí formulovat pís, a, svoje myšlenky spíš písemně a nejste příliš zvyklí vystupovat veřejně nebo komunikovat s lidma, a, tak to hlasové ovládání nebo respektive diktování může být pro vás méně komfortní, takže to nikomu nevnucuju, je to čistě na vás, co je pro vás praktičtější. Ale za sebe musím říct, že jsem si na diktování strašně zvyknul a používám ho na to, abych odpověděl na komunikaci na hodinkách. Používám ho v autě, když řídím, abych byl schopný nadiktovat krátký e-mail nebo zprávu. Používám ho i za pracovním stolem, když připravuji nějaký texty, tak je pro mě dneska pohodlnější, ten text nadiktovat, než ho napsat na klávesnici. Ne úplně vždycky samozřejmě, pokud budete v prostředí, který bude extrémně hlučný, nebo naopak v prostředí, který je extrémně tichý a vy nechcete rušit, nebo z jakýhokoliv důvodu je to společensky jako nevhodný, tak samozřejmě tu klávesnici použiju. Ale jinak musím říct, že jsem z diktování ještě pořád strašně nadšený a dělá mi radost, jakým způsobem mi to zrychluje práci a jakým způsobem mi to usnadňuje práci. Pokud byste měli pocit, že v prostředí, v kterém se pohybujete, diktování nefunguje spolehlivě, protože to prostředí je příliš hlučný, nebo máte třeba velkou ozvěnu, nebo naopak vy nechcete být hluční a nechcete křičet na svůj počítač, na svůj tablet, telefon nebo na hodinky. A takový díkovský trik je, ořiďte si sluchátka z handsfree. Můžou být drátový, můžou být bezdrátový, za mě opravdu skvěle fungují Apple AirPods, který tím, jak mají umístěný ten mikrofon tady blízko té lícní kosti, tak nádherně snímají ten zvuk, čímž vlastně vám odfiltrují do značné míry ty vnější ruchy, protože máte mnohem intenzivnější ten zvuk u pusy než, než v té vzdálenosti třeba toho metru, na, na které typicky pozorujete ty zařízení a to diktování se stává ještě spolehlivějším i v prostředí, jako je auto jedoucí, jako je hlučná kavárna, jako jsou autobusy MHD. Zvažte samozřejmě společenské dopady, jestli je vhodné diktovat nebo není vhodné diktovat, kdo vás poslouchá, koho můžete rušit. To jsou všechno věci, které samozřejmě je potřeba si v té hlavě srovnat ale pokud máte vhodný prostředí, tak diktování funguje velmi pěkně. Apple funguje při diktování tak, že poslouchá váš hlas, rozpoznává jednotlivá písmena a vlastně sestavuje z nich slova a posléze věty a postupně jak získává tu větnou strukturu tak provádí analýzu té, té věty a pokud zjistí, že ta věta nedává smysl, respektive není typická věta, zjistí, že je tam nějaký překlep, tak pomocí databáze vlastně slovníků ten překlep opraví. Takže když diktujete, tak se prosím vás nesmíte nechat znervóznit tím, že třeba tam naskočí nějaký písmenko špatně. Většinou, když dodiktujete větu, tak, tak se to opraví. Takže to je věc, s kterou je potřeba počítat. Znamená to u iOS zařízení, že musíte být připojený k internetu, protože v těch iOS zařízeních není ten slovník a funguje to tak, že jak vy mluvíte, tak on rozpoznává ten text a jenom ta textová informace se odesílá do Apple, tam proběhne ta analýza a vrátí se zpátky, případně opravy. Takže na to nepotřebujete nijak rychlej internet, těch přenesených dat je minimum, takže to zvládnete i na Edge, když na to přijde, a můžete diktovat. V případě počítačů si můžete tu databázi stáhnout a pak můžete pracovat úplně offline. To je rozdíl. Co je společný, musíte diktovat diakritiku, což znamená čárky, interpunkční znamínka a třeba velký, malý písmena a podobně. Takže když si necháte vyhledat Googlem psaní textu pomocí diktování na Macu, tak na vás vypadne tady ta stránka na supportu Apple, kde se dozvíte jednak, jak to nastavit v případě Macu, ale hlavně se tady dozvíte, co všechno můžete diktovat. Což zná, můžete diktovat znaky nejběžnějších měn, matematické značky, jak jsem říkal, ty interpunkční znamínka a podobné věci. Takže tady vidíte, co všechno se dá nadiktovat. Takže dokážete tu větu dobře zvládnout a vzhledem díky tomu používání slovníku to diktování zvládá poměrně dobře i věci, jako je schoda podmětu s přísudkem a podobné věci. Takže ta chybovost je překvapivě malá. Já když píšu všema deseti na klávesnici, tak typicky nadělám víc chyb, než když diktuju, a to diktování se samoopravuje. Jo. A... A Pavel píše, že tam chybí to zásadní odeslat. A ono nechybí, protože tady se bavíme o diktování, nikoli o hlasovém ovládání. To jsou dvě různé věci. Což znamená, a v případě diktování diktuju text a je to vlastně vlastnost klávesnice což znamená, ten text se přepisuje stejně, jako kdybyste psali na klávesnici a díky tomu to bude fungovat v jakýkoliv aplikaci. Ta aplikace nemusí podporovat diktování, ta aplikace vlastně ani neví, že diktujete pro ní, to píšete na klávesnici a díky tomu je to skrz celý operační systém a funguje to všude. No a druhá věc je hlasové ovládání, které zajišťuje Siri, takže my máme problém v tom, že Siri v tomto okamžiku nefunguje v češtině, takže nemůžeme říct odeslat. Ale jinak v angličtině, pokud byste diktovali a komunikovali byste se Siri v angličtině, tak můžete říct, aby odeslala třeba tu zprávu. To se dá zařídit. Takže tolik, co se týče toho nastavení a toho diktování. Abyste mohli diktování používat, tak si ho musíte zapnout, přátelé. To je strašně důležitý, Standardně zapnutý není. Takže když budeme na Meku, tak půjdete do předvoleb systému, vyberete si klávesnici, protože je to vlastnost klávesnice. Tady poslední položka je právě diktování. Vy si ho zapnete. OK. Tím pádem běží ten mikrofon. Můžete si zapnout to vylepšené diktování, což znamená, že se vám stáhne do počítače ten slovník a tím pádem můžete pracovat úplně offline a vyberete si jazyky, které chcete používat. Typická klávesová zkratka, kterou se to diktování vyvolává, je dvojtej rychlej stisk FN. Případně si můžete vybrat nějakou jinou variantu, která vám vyhovuje víc. A funguje to velice pěkně. Když to mám zapnutý, tak vezmu jakoukoliv aplikaci. Já jsem si tady připravil třeba Pages kliknu tam, kde chci psát, dvakrát zmáčknu FN, chviličku počkám. Ukázka diktování na meku. Tečka. Diktování funguje spolehlivě, čárka, nedělá ostudu, čárka, ani když probíhá webinář. Vykřičník. Tak, vidíte, že tentokrát nezafungoval vůbec dobře. <těk> což je takový ten klasický generálský demo efekt. Jo, takže vidíte, že mu uh, z toho textu utek, tak já to zkusím ještě jednou. Ale ten text, který probral, uh, ten uh, je zcela v pořádku. Tečka. Tady vidíte, jak proběhla ta oprava té věty, kdy on zjistil, že není všechno v pořádku, že ta věta nedává smysl. Tečka. A teď už funguje spolehlivě, čárka a nedělá ostudu. Vykřičník. Diktovat můžete běžnou rychlostí, není to problém, nemusíte nějak speciálně artikulovat, je to v pohodě, používá se ten jazyk, který, který máte nastavený, a, a můžete diktovat v případě Mecku, libovolně dlouhý text, funguje to dobře. Takže to byla ukázka diktování na Macu. Stačí zapnout v ovládacím panelu a pak už jenom dvakrát stisknu FN a můžu diktovat. Můžu diktovat libovolný text v libovolné aplikaci. A v případě iOS. Já si tady přehodím zobrazení. Takže tady vidíte můj iPad. Když chci zapnout diktování, tak jdu do nastavení. Nastavení si vyberu obecné. Klávesnice a u klávesnic zapnu diktování s tím, že se můžu podívat do seznamu podporovaných jazyků. Používají se ty jazyky, které mám nastavené pro klávesnici. Takže vidíte, že tady mám zapnutou českou a anglickou klávesnici a oba dva ty jazyky jsou podporované pro diktování, takže můžu diktovat jak česky, tak anglicky. U těch angličtin jsou různé varianty podle zemí, takže si můžete vyzkoušet, jestli vám bude líp rozumět ten iOS s nastavením britský angličtiny, kanadský angličtiny, americké angličtiny nebo kdo ví jaký. Bohužel taková ta klasická check English tam není. <laughs> Možná bohu dík. Takže záleží na vaší výslovnosti, ale obecně to funguje třeba s tou americkou angličtinou, která je méně náročná na výslovnost velmi dobře. Mám zapnuto. Perfektní, jdu do jakékoliv aplikace, tady v tom případě zase Pages, a vidíte, že vedle mezerníku je uh, symbol mikrofonku, ten já stisknu a už ukazuji diktování. Tečka. Diktování funguje stejně spolehlivě jako na Meku, čárka, nedělá ostudu a je to vynikající funkce, vykřičník. A tímhle tím způsobem stejně jako na meku můžu diktovat s tím, že když přepnu jazyk klávesnice, takže já se teď přehodím na angličtinu a v tomhle okamžiku můžu diktovat anglicky. Hello, how are you today? I love Apple so much. Takže vidíte, že diktování můžete kombinovat, stačí přepínat jazyky. A dokonce ty systémy v sobě mají nějakou umělou inteligenci, která, když ty jazyky jako nepřepínáte a on podle prvních slov pozná, že diktujete v jiném jazyce, a tak se automaticky přepne to rozpoznávání do jiného jazyka, což teda upřímně řečeno někdy může být trošičku kontraproduktivní, že on nepozná, že používáte slovo, které je mezinárodní a přepne se vám na angličtinu, občas se mi to stane, ale nestává se to moc často, většinou se řídí podle toho nastavení klávesnice. A to diktování na iOS funguje velice velice dobře. U iOS je trošičku limit v tom, že musíte být online, nejde stáhnout ten slovník, takže s tím musíte počítat. A druhý limit je, že nejde nadiktovat v kuse nekonečně dlouhý text. On, on ukončuje, má tam nějaký buffer. Takže to musíte sledovat, jak ten text se píše a pak zase zpátky znova pustit jakoby rozpoznávání textu. Takže to nemůžete chodit po místnosti a nevěnovat tomu pozornost. V případě Macu, když máte bezdrátový sluchátka, tak můžete chodit po celé místnosti jako v marečku, podejte mi pero, a, a mluvit a, a do toho počítače se přenáší krásný čistý zvuk, on vám krásně rozumí a bez problémů to diktování probíhá. Takže tohle je věc, která je funkční, je mnohem lepší a mnohem spolehlivější, než je většina uživatelů očekává a za mě je to, za mě je to vynikající pomocník. Jo, někdy je pro mě pohodlnější psát perem a píšu na iPadu pro perem, a někdy píšu na klávesnici, protože prostě zvyk je železná košile, a často diktuju a to diktování je spolehlivý, rychlý a bezproblémový. Takže dá se ty postupy libovolně kombinovat podle toho, jak potřebujete a, a je to prýma. Prosím vás, pokud máte jakýkoliv dotazy, pište mi je do chatu, Já je velice rád zodpovím. Využijeme toho, že děláme webinář, že jsme online, že můžeme interagovat. Takže to je věc, která je tady pro vás. Já se přepnu zpátky tady do toho seznamu. Než se objeví nějaký dotaz, pokud se nějaký dotaz objeví, tak bych upozornil, že v pondělí 18. to se nebude překrývat, což je skvělé. A se budeme bavit právě o těch dalších alternativách, o možností rukou psaného textu, práce s externí klávesnicí a tak dále. na iPadu. Takže se ještě budeme věnovat té, myš té myšlence nebo té problematice psaní textu. A potom máme připravené speciální dva webináře těsně po Vánocích, konkrétně 26. a 27. Pro uživatele, kteří najdou pod stromečkem od Ježíška, který nakupuje Fajesu pravděpodobně a nový Mac, nový iPhone nebo iPad. A poradíme nějaké základní nastavení, nějaké triky, jak přenášet data a podobně. Takže pokud byste se dostali do situace, že vás Ježíšek překvapí. A nebudete si úplně vědět rady, tak to ne, nelámejte přes koleno 24. Počkejte těch pár dní a my vám poradíme. Takže to budou úplné základy a s novým zařízením. Tak, přátelé, vypadá to, že v tomto okamžiku nemáme žádné dotazy. To je zajímavé. Asi jsem to téma pojal hodně vyčerpávajícím způsobem, protože diktování mě fakt baví a fascinuje, takže o něm mluvím strašně často a tu, tu myšlenku už mám asi jako docela sformulovanou. Takže já vám v tomto okamžiku děkuji za pozornost, jsem strašně moc rád, že jste se mrkli, můžete ještě rychle se přepnout na, na Filipův webinář a, a, dokoukat, protože Filip to bude mít dneska delší a nebo si můžete počkat na ten záznam, který bude příští týden k dispozici na iPur.cz. Stejně tak na adrese webinář .cz bude od zítřka k dispozici záznam toho dnešního webináře. Takže, jo, přátelé, díky moc za pozornost, mějte se a nashledanou.